News. A teď se podíváme do hlavního města na boj o pražský magistrát, kterým před volbami otřásla korupční kauza Dozimetr. Vítěz voleb koalice Spolu by ráda spolupracovala na podobném půdorysu jako ve sněmovně. Jenže jednání pravděpodobně nebude tak snadné. Strany v sobotu urvaly, co mohly, a teď je čeká série vyjednávání. Politici se budou snažit vytvořit takovou koalici, která dá dohromady 33 křesel. Nejvíc bude mít Spolu z 19 mandáty. Ano, 14. Chudou nevěstou navdávání nejsou ani Piráti z 13 křesly. Praha sobě získala 11 zastupitelů a hnutí STAN 5. Přes 5% hranici se dostala SPD se 3 mandáty. Doporučujeme, aby byly stanovovány stejné koalice, jako je ta vládní. Jsme naprosto přesvědčeni o tom, že to je pro Prahu taková situace, která je jediným možným řešením. Taková koalice by měla 37 křesel, tedy většina s rezervou. Jenže před volbami i z debat vyplývalo, že uskupení Pirátů, Prahy sobě a Starostů by rádo pokračovalo ve společné vládě. Dohromady ale na hranici 33 mandátů nedosáhnou. Piráti a Praha sobě moralizovali kandidáty zejména na hnutí Spolu. Teď se budeme dívat na to, jestli to dodrží. Patrik Nacher opakuje, že chce vytvořit konstruktivní koalici a spojení s ODS by se nebránil. Tento pakt by měl nejtěsnější možnou většinu, 33 křesel. Ale spojení s ANO se chtějí aspoň podle současných vyjádření ostatní vyhnout. Stejně jako spolupráci s SPD. SPD považuji za stranu extremistickou a ANO jsem vlastně konzistentně říkal, že nehodláme spolupracovat s ANO. Současný šéf Nové radnice Zdeněk Hřib tvrdí, že prioritou je najít především programovou shodu. Já pevně doufám, že ty personálie budeme řešit vlastně až v poslední linii, protože je důležitá ta programová shoda. To by se líbilo hnutí Praha sobě, které v neděli odpoledne jednalo s dosavadními koaličními partnery, Starosty a Piráty. A rádo by vidělo vyjednávací blok v tomto složení, který by k sobě ještě někoho přibral. Půjdeme bez ANO, půjdeme bez lidí, kteří jsou spojeni s Dozimetrem, bez trestně stíhaných a bez těch, kteří Prahu v kauzách připravili o velmi cenné majetky. Dostal jste od pana Hlaváčka a pana Hřiba nějaké ujištění, že do těch dalších jednání budete dřet pospolu? Zatím to domluveno nebylo. Předpokládám, že budou další jednání. Dosavadní vedení Prahy bude nadále fungovat, aby se chod města nezastavil. Následně primátor Hřib svolá ustavující schůzi zastupitelstva, kde bude zvolen primátor. Jak ubříhá CNN Prima News.